Čus, vítám tě u nového videa. By the way, díky za skvělé ohlasy z prvního videa. A dneska jdeme udělat a upravit jednu jedinou neduhu, kterou Eclipse má. A tím je tahle výška. Takže objednali jsme podvozek z Rizshopu. Pokud chcete kdokoliv slevu na Rizshopu, tak tady je slevový kód. Dostane tam slevu na svůj nákup. A můžete třeba z auta, pod který se dá stanovat, udělat auto, které bude jezdit po zemi. Takže jdeme na to. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, díku. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Zapomněl jsem točit ty kilometry, ale se na to nepoznal. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady si trošku lak podřený, vidí. Tady to taky. Ne? No, tam to bylo trochu řízlé, to bylo škrabnuté, tak. Jako ten interiér mě fakt baky baví. Jestli nějaký osezený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak ti, že to má na té 360 tisíc? To jste nemohli jezdit za měsíc, ne? A jestli jsem to zamyslit, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tak co, Denis, jsem dělal podvozek? Jdeme dělat podvozek. Jdeme na to. Nevím, kam chopil chlebiček. A je dobrý? Já na tom nejsem moc. Koukáš ale... chlebičky. Mám hlad. Vidíš, jak se ona stará, Jemko nám koupil snídaní. Denis říkal, že vezmu nějaké slané pečivo, už tam neměl, kde jsem za chlebičky. No čo ladno. Vypadám jak důchodce. Jak? No. Tak ty už jsi taky. Bo důchodci chodí na chlebičky každý ráno, ne? Tak můžeš začít. To je taky fajný přístup. Hej, víš, co zase budou lidi mrdat ve videu? Proč si to auto nezvedneš? Já nevím. Je to problém? Je to zvedáka, protože se nepoužívá. Počkej. Při práci se dobře leží. Takže počkej. Do Lukáše, než vyskočí kola. A já zatím vymyslím, jestli tam dostanu. Protože to nesnaší tady ty Japonce. Jaké kola jde vyskoušet? Že? Jaké kola? No, takové závodní. Co to je za kolo? To je Japan? Mhm. Jaj. Dobré, ne? To fitne. Jako... lehká. Já na to chci jiné kola, tohle přijdu na PS13, ale... než aby leželi v koutě, tak je tam radši teďka dáme, ne? No. Předek co? Předek to všechno. Ježišmarja! Hej, tak potřebuji nového kolouška. Kámo, jest to fit, ne? Tomu ver! Najdem na to VSKF, to jsou 17 nebo 18? 18. Dobré! Jo, necháme to na VSKF, kámo. To je jako... Tak kámo, já ani než aby tady leželi. No jasné. Že PS13 furt čekáme na ten kit, víš jak? Jaký tak. Kit? Z 4x114 na 5x114. Protože to přijde na PSK, ale kamo, hodí to na zem, kamo, na VSKF. Ještě by měl dneska možná přijet Ego a měli bychom zavalcovat trošku ty lemy. Protože tady je úplně brutální hranka, když se páte. To je ještě fakt originál. Jenže tím, že to bude chtít zbušit o zem trochu, tak to tady nemůže být. Takže tady v tom zohybu by se to mělo dostat nahoru, aby to kolo mělo kam chodit. Ale to je originál, kamo. No, jako je to možná trochu škoda, ale včera jsme se shodli, že sundáme tu linku. No, tu si někdo vyhrál. Tak on ty celé natíral, no. A není to, no to nebylo podezle. Tam jediné co, tak jedna kapsa je chytla, to na Eclipse je. Tady tadle myslím, nebo tadle? Jo, tady toto, akorát to je nic. A jinak je to jako v klidu. Ono ty Eclipse brutálně hníjou ze spodu, co si budem. Tady ty nejvíc namáhané místa jsou tady otřískané samozřejmě. Ale jinak je to prostě, jinak je to zdravé. Což je halus, protože ty Eclipse fakt extrémním kusem hníjou a proto podle mě tolik jich je mrtvých. Jako je to fakt pěkně udělané to auto, brutálně. Brutálně, no. On to vlastně ten klučina prodával, protože
čekali dítě. Takže dneska uděláme podvozek a vlastně kola. Což jsem operát, ale bude to styl. To budou také ale zatím kola. Uvidíme to, no, uvidíme, jestli ten ego už přijede to vyvalcovat, protože já se do toho moc pouštět nechci, protože ty lehce popraskal lak. A to nikdo nechce. No moc ne, ale na hovno je, že tam se bude držet voda, že? Každopádně dneska to zhodíme o zem. Jsou dvě varianty, BC anebo MTS. A my jsme šli do MTS, protože to se nám to nechtělo vyhrocovat, protože tohle auto není na to, aby to brutálně fungovalo. A to MTS je takový relativní základ, ale MTS je docela drahé na Eclipse, což jsem čuměl. Takže uvidíme, no. Ale vlastně MTS je takový střed něčeho, střed takového jako prvního podvozku, který je trošku lepší než TAčko. Ale kluci vlastně vyvinuli teďka Races podvozky a to je něco mezi MTSem a TAčkem. Takový zlatý střed úplně mezi tím, takže dá se i to. Mohli by se to pak možná být na výfuk nějaký. Tak stopero bude na dešopu nějaký celý, víš? Uvidíme. Uvidíme, co s tím bude. Já si myslím, že to jedno prodám asi to auto. Ale ještě nevím kdy. Kdyby přišla nějaká hodně zajímavá nabídka, tak možná i brzo. Jdeme na to? Jo. Odešel spínka. Co se to neměli vůbec pouštět? No, už jsem to rozbil. Jsem tu přišel se tvá. Když jsem si říkal, tak ráno nechci. Říkám, dobré, to půjde. Že to tu zvládneme. Jo, však jen pár šrubů. No však jo. Co víc? Ale už jde. Už jde. Co si budeme dostat trochu zabrat? Ale máme první šrub dole. Já jsem tu měl někde připravený už ořek. A už jsem ztratil. Ale musím říct, že ten Eclipse je fakt pěkný stavu. Tady ho máš, ten svůj podvozek. To je stok. To je Excel G. To není stok. To bych chtěl stok. No, nevím úplně. To je dost, že to ta? Ten body kit stojí original milion, myslím. Celý, že? Když to povolím. Jo, musím si stáhnout, ne? Když pomalu to budeme stahovat, zkusíme to na pang, nebo to stáhneme radši? Radši to stáhnu. Fakt? Já bych to... Naposledy to střelil do Suprema, jak to handělal na pang. Jo, vlastně jo, no. Tak to musíme najít až extra připravek. Tak, teď tu budeme 3/4 hodiny jenom vračovat klíčem, protože s Felouškem se to protáčí, takže je pohoda. Nevím, co vám povíš, Jemko, k tomu mezi tím, co tady budu dělat. Ne, na které? Hej, od ruky. Jak šla pružina ven? Já jsem byl nahoře. Jo, jak šla pružina? No, šla dobře. Ale horší bylo vyndat. Nebo se nám sekla tady v tom stroji na pružiny. Tak jsem ji chytl s kapaskama, tak první mi střelili hned. Tak jsem ji dal víc. Ty už držel. No, tak jsem teda šel ven, udělal jsem 3 a vystřelila pružina. A šel jsem radši ven, protože vím, jak to dopadlo s Haníkem. Tady. U Haníka to dopadlo tak, že to tak buchalo nahoru dolů a... A teď jsem se tu s tebou zakecal a nedal jsem tam tu k***ní, takže to můžeme začít znovu, ale... Takže při práci je si nejlepší povídat, protože na nic nezapomenete. Co potom? Povídáme předek. Předek? Tak, teď už to bude správně. Já jsem třeba zvědavý, jak to bude vypadat ten klip na zemi. Nebo jsme se včera dívali na videa. A jako nevypadá to špatně, jako, když se k tomu dají nějaké lipa, splitterky. Je to prostě tak, aby by super. Chtěl by to vylincovat ty kola trošku ještě. Víc. Tak jak jsem na 14, tak takhle kola by tam chtělo. Já nevím. Jakože možná trochu jo, jako chtělo by to možná nějaký limeček. Ale nevím, jestli to úplně k tomu hodí. Já bych to rozřezal a udělal z toho pandem. To se nevyrábí na tom, bylo? Tak čo, vůbec nevím. Jaký bodyky na to? Jako určitě na to je nějaký bodyky, třeba zrychle zbysil bych na to dal bodyky. Co je dobrá. Dobré, tak jak si můžeme všimnout, tak vlastně ten tlumič držel tu načepu, takže musíme ho dát správnou stranu. Takže na to si dáváme pozor, u některých aut tak je, u některých to je prostě rovná, čistá, stejný průměr díra a vlastně to drží jenom šroub. Takže tady to je zrovna jinak. Já si nic říkám, ale mám problém se trefit do díry. Jo, to vlastně. Lepší je problém mít trefice, než dát do jiné. Tak. Tak. A? Nedám, au. Jako ve finále na podvozku se něco pokazit. Takhle. Pokud máš stahovák, no, jasné. Tak je to i bezpečné.
Jako, a i s tím stahovákem to je někde nebezpečné. To jsme mohli tady, to už jsem tady taky zažil. Hej, já co jsem začal dělat to auto, tak jsem se zatím jenom o něho odtřískal. Je to strašně nepraktické. Jako to, tohle asi není, jo. Prostě tak na Zetku. To je takový, já nevím, to je taky jakože... Zetka Supra. To je jo, Baby Supra. Se Zetkovým kufrem, ty kokos. Není to úplně jako favorit. Ale třeba se to změní, jak se to složí na to. Uvidíme. Tak co, jdem na předek? Tak jdem na předek. Povolíme si... Počkej, co bude jednodušší, co povolit? Povolíme první vrch nebo spodek? Dole to bude dost podobné. Tak. Máš? I s malým cipískem se dá zahrát velké divadlo. Ale zrovna teď nám to nevyšlo. Tak si povolíme vrch. Zlatý bavorák. To už nikam nevstane, dobré. Já povolím vrch a jde ven. Tak to je krásná střída nádheru. Tak, další pružina. Ale tež to vypadá, ne, to nemusíme. Ale nevypadá to nějak úplně extra staře ten podvozek. No jako nevypadá. To nějaký paty tam asi je, ale nebe to úplně, asi ho někdo měnil. Naštěstí tady... Já podle mě typek to koupil a ten podvozek tam je jako dělat. No, ale ten typek to už je staral. Cože? Že se to určitě staralo to auto. Jo, jako je to krásné. Jako až ze spodu prostě jakože... Je to pěkné, no. Já jsem si čelovku, já jsem si nezapl. Ten je super, ne? Jo, ale tak zase mi líbí, že si někdo dal nad tím zaležet, víš, že to prostě udělal tak, vole, tu ten kryt vyrobil, že to ne, prostě nenaskládal na sebe a dobře jede to. Že? Ale bys mi to plexi, jakoby, že chtěla tě vidět prostě. Jo, jo. Že, jakoby... Ještě kousek se to dá posunout, ještě tu je. Ale podle mě ten šroubek je v té dražce. No. Tam je ta dražka, víš, na to udělaná. Jo? No, já jsem tam dal rukou, ale zkus to vyšroubovat. No, rukou nejde už tam. No, to je max, to je doraz podle mě na tom ramenu. Ego mě zdesil, že ty linky tam nejsou dobré. To jsem se rozhodl, že je sundáme. Takže je sundáme dolů. Ale kluci už mezi tím připravili podvozek a rozhodli jsme, že tam dáme tyhle VSKF, které mají být na PS13. Takže uvidíte v tomhle díle i kola, i podvozek. Ale kola budeme objednávat potom nové. No každopádně přijel náš oblíbený youtuber. Ego, tam je. Posílám lásku a Lukáš mi dává penízky. To je ten z těch podcastů, že? Já ti dávám penízky. Ty mi dáváš penízky, za to, že se toho kamarádím. No, každopádně můžeme objednali z Rejšoku tuhle válcovačku Lemu. A protože Ego je na to specialista, minimálně o tom mluví hodně. Takže kolik jsi vylemoval aut? Vylemoval. Já nevím, 3, 4? Jo? No. To není jako, že je z TikToku. Ne. To je z YouTube naučené. Ten lem je tu fakt obrovský. Dnes s Egem, že to zaválcuje, co to půjde. Ale to by se mohli dělat solo video, kde ukážeš, jak se to válcuje, ne? To je za peníze. Dá. Nevím, no. Ne? No tak, já neumím být YouTuber, víš co? Kamo, co lžeš? Chceš tu pizzu nějakou? Ego teďka nahání lajčiky. Primárně zatím Instagram a Tinder. No, tam sbírám jenom super lajky. Každopádně mám radost, že ty VSKF-ka tam docela fitnou. I když jsou uzoučké a mohli mít trošičku větší ranto, tak máme tyhle a spokojíme se s těma. Ale uvidíme, asi tam objednáme nějaké stromy nebo něco. Celý shopu ještě uvidíme. Mají tam rotiformy, mají tam stromy, mají tam Japany. Klidně můžete kouknout na Rejšop a říct, nebo mi hodit link do komentu, jaké kola byste tam hodili. No. Nevím, jestli do ty formy, kámo. Převážky z Insignie. Ne, asi, převážky to nevím. Mě ty stromy docela baví. Podle mě docela našli díru na trhu, protože ten typ kol, který děje oni, tak nedělá za stolik jako firma. A to spíš bavoracký typ kol, to je nějaký. Ale v Ronkru je má na to skále, no a nevypadá to tak špatně. Absolutně nevím, o čem mluví. Komu o stromech, on je záhradník. On je záhradník, kamo. Denis, co děláš? Sluším vozík. Proč? No, protože Krištof je velmi talentovaný člověk a pokládá si pivo tam, kde nemá. Hej, počkej, já jsem nedokončil ještě. No a já chytrý člověk jsem otevřel víc šuplíku, než je povoleno a trochu se basa vyvrátila, takže tím pádem se to pivo nalilo trochu do basy. Takže... Budeme mít nádech klíčů pivem. Lukáš si vymyslel, že chce tam ty věci, ale... Jak sbírat super lajky? Na Tinderu? Tak musíš stát hodně blízko Lukáše, jsou rady.
A pak si to vystřihává z těch videí a dávat si jenom ty fotky. Žádné jiné na Tinder. Jde se podívat, jak moc to nízko? Ještě by to šlo. Ještě by to šlo. Vepředu? Ale dáme když tak větší kola. Ty stromy si dělají obrátky? Jo. Jo? Takže tam si smotal 19. Ne? Co to je 18? Tak 19. No, 19. Ale jaké široké, pořádné hrnce jak hovado. Kamo, to nemá koně.